Očkování. Rozhodnutí, které vám může změnit život. Zeptali jste se svého lékaře na možné nežádoucí účinky? Příbalový leták obsahuje jen oficiálně přiznané. Chceme natočit pravdivý dokument o životech mnoha rodin v České republice, kterým očkování změnilo život z minuty na minutu. Ukázat vám, kde lékaři odmítají vidět spojitost s očkováním. Podpořte vznik tohoto dokumentu. Pomozte otevírat oči ostatním.